Proto si dovedl Hrtičku pořídit do Kutní hory, aby mu mohl trénovat. Aby říkal, zkusíme to přesvolen. Tak, aby se zlepšil. Takže uvidíme. A dokáž mi pomlíku, že to celou skutečně umíš. Nejlepší čas těho zatím tvojím tréninku je kolega a životní parťák Jirka Limal. Zkus to udělat pod papát. Poslední dvojice bude Lukáš Mora a Michal Tichý. Je mi zajímalo teďka něco se hodí v hlavě Pavlíkovi mamuky, když takhle vidí si na se ničí tady toho. Nejtěl se držet. Oh!